Zkusme si představit náš genom jako takový obrovský návod k obsluze pro naše buňky. Jsou v něm instrukce úplně pro všechno, co se v našem těle děje. Ale v tomhle manuálu se skrývá jedna obrovská záhada. A tou záhadou je přesně tohle číslo. Neuvěřitelných 98% našeho genetického návodu totiž nejsou geny, které by kódovaly proteiny. Hrozně dlouho se tomuhle říkalo odpadní DNA. Dneska už ale víme, že to vůbec není odpad. Je to naopak nesmírně složitý a taky tajemný regulační kód, kterému teprve teď začínáme krůček po krůčku rozumět. Tahle nekódující DNA, to je vlastně takový dirigent v orchestru. Nehraje na žádný nástroj, ale říká všem genům, kdy přesně a jak hlasitě mají hrát. A právě malinké odchylky, takové překlepy v tomhle kódu, souvisí se spoustou nemocí. Jenže zjistit, co přesně která změna znamená, to byla pro vědce až doteď obrovská výzva. No a tím se dostáváme k jádru problému. Vědci se tenhle složitý kód snažili přečíst, ale pořád naráželi na jedno zásadní omezení. Je to trochu jako když se díváte na mapu. Buď vidíte celý kontinent, ale bez jakýchkoliv detailů, anebo vidíte jednu jedinou ulici, ale zase absolutně netušíte, v jakém městě je. A přesně tenhle kompromis museli dělat všechny starší modely. Uměli buď analyzovat dlouhé úseky DNA, ale jenom hodně zhruba, s nízkým rozlišením, anebo se podívali na krátký úsek, ale za to s obrovským detailem. Nikdy ale nezvládli obojí najednou. A to znamenalo, že jim unikaly ty nejdůležitější věci. Jak spolu komunikují různé vzdálené části DNA a ovlivňují geny. A právě tady, do téhle mezery, přichází řešení. Model, který tenhle zásadní kompromis konečně dokázal překonat. A jmenuje se AlphaGenome. Ten průlom je v tom, že AlphaGenome dokáže analyzovat naprosto obrovský kontext DNA, bavíme se o milionu písmen najednou, a přitom všem si udrží přesnost na úrovni jediného písmenka. Jinými slovy, konečně vidí celý ten kontinent a zároveň každou jednotlivou ulici na něm. Takže jak to vlastně funguje? AlphaGenome si vezme obří kus DNA a dokáže předpovědět, jak se geny v něm budou chovat v různých typech buněk a tkání. Dokáže určit, kde geny začínají a končí, jak se stříhají a dokonce i to, které proteiny se na DNA navážou. Je to prostě komplexní pohled. A v praxi je to použití vlastně docela přímočáré. Vědci vezmou sekvenci DNA, vloží ji do modelu, umělá inteligence předpoví, jak bude aktivní, a pak, když se vloží pozměněná sekvence, tak přesně ukáže, jaký dopad bude mít jedna konkrétní změna, jedna mutace. Teorie je jedna věc, ale nejlíp se síla takového nástroje ukáže na příkladu z reálného světa. Tak se pojďme podívat na jeden konkrétní případ z výzkumu nemocí. Tenhle citát nám hezky připravuje půdu. Podíváme se totiž na případovou studii, která se týká genu TAL1. Tenhle gen hraje klíčovou roli u jedné formy leukémie. Vědci vzali mutaci, o které už věděli, že způsobuje rakovinu, a nechali ji zanalyzovat AlphaGenome. A model naprosto přesně předpověděl celý ten mechanismus, že ta mutace vytvoří úplně nový prvek, takzvaný neoenhancer, který pak přehnaně aktivuje sousední onkogen TAL1 a tím tu nemoc spustí. To je prostě neuvěřitelné potvrzení jeho diagnostické síly. A pozor, tohle nebyl žádný ojedinělý úspěch. Když se AlphaGenome porovnal s těmi nejlepšími existujícími modely v různých testech, tak ve 25 z 26 případů se jim buď vyrovnal, nebo je dokonce překonal. A to i modely, které byly vysoce specializované jen na jednu věc. Je to prostě neuvěřitelně všestranný nástroj. Takže co to všechno znamená pro budoucnost vědy a medicíny? No, neotevírá se nám jenom nějaká nová cestička, tohle je spíš úplně nová éra. Ten potenciál je fakt obrovský. Vezměme si třeba vzácná onemocnění. Tady může AlphaGenome pomoct objasnit význam genetických variant, které byly doteď naprostou záhadou. Nebo syntetická biologie. Ta teď může navrhovat DNA, která zapne geny jen v určitých buňkách, třeba v nervových, ale ne ve svalových. A pro základní výzkum je to prostě obrovský skok vpřed v mapování celého genomu. Abychom ale byli fair, je důležité říct, že i AlphaGenome má svá omezení. Nic není dokonalé. Třeba přesné zachycení interakcí na extrémně velké vzdálenosti nebo předpovědi na úrovni genomu konkrétního člověka, to jsou stále výzvy pro budoucí vývoj. Tak a blížíme se k závěru. Pojďme si tedy shrnout to nejdůležitější, co si z tohohle průlomu odnést.
To klíčové je uvědomit si, že Alpha Genome není jen další software v řadě. Je to spíš úplně nový druh překladače, takový základní model, který nám konečně pomáhá porozumět tomu neuvěřitelně složitému a dosud skrytému jazyku, kterým je zapsán sám život. A tím končíme s myšlenkou. Desítky let jsme se dívali na 98% našeho genomu jako na jednu velkou záhadu. Teď konečně máme nástroj, který nám ji může pomoct rozluštit. Otázka tedy už jenom zní, jaké neuvěřitelné objevy o lidském zdraví a nemocech na nás v tomhle obrovském prostoru ještě čekají.